Stoja oni zle? Však baba stojí. A to všade zastavia? Mám jedno kolečko. Jedno teda. Ale to není jedno kolečko. Tak málo, fakt? Asi áno. Hlavne, že my tam musíme točiť porád 4. Hľadajte chyby. Je. A hen tam jak stále nestaví vôbec. A hen teď Ty ruky máme na lopatkách, ne?